Ahoj, vítejte u nového videa knižního banketu. Máte pravdu, long time no see, dlouho jsme se neviděli. Ale přiznám se, že teďka zrovna se v mém životě dějí samé takové divné věci. Možná vám o tom povím někdy příště. A aby tady na tomhletom kanálu nebylo úplně mrtvo, tak chystám pro vás jeden komiksový speciál a možná, že už jsem ho i vydala, těžko říct, protože přetáčím si tenhle ten kousek videa z toho důvodu, že bych vám ráda řekla o knížkách, které jsem přečetla v průběhu celých prázdnin, to znamená července a srpna. A protože ještě nevím, které to budou a kolik jich bude, tak si to prostě budu dělat takhle hezky postupně. A z toho důvodu hnedka vám chci tady na tomhleto místě představit první knihu, což je Císař ve světě. Je to cestopis, který napsala tedy česká autorka Lenka Linhartová. Vychází v takovéhle hrozně pěkné, zajímavé vazbě a vydává si ho autorka, domnívám se, že samonákladem. Což ovšem ničemu nevadí, protože tahle ta knížka rozhodně stojí za pozornost. Je to cestopis matky, která se rozhodla vydat se svým zhruba tříletým synem, který je poměrně silný autista, trpí Aspergerovým syndromem, tak se rozhodla ho zbalit a vyjet s ním na nějaké zhruba 3 týdny nebo možná ještě déle do Thajska. A to ne teda do nějakého luxusního rezortu, ale opravdu s batohem na těžko po vlastní ose. A nakolik je tahle ta cesta stmelila a jaká dobrodružství přitom tahle ta zajímavá dvojice prožívala, tak přesně o tom je tahle ta krásná knížka. Ona má poměrně krátké kapitoly, velký text, navíc je doplněná tedy ilustracemi samotné autorky, takže čte se poměrně rychle, dá se zvládnout v podstatě za odpoledne nebo za 2 večery, podle toho, jak rychle čtete. Je to opravdu zajímavé čtení, protože se dozvíte i nejenom o tom hezkém, ale samozřejmě o těch těžkostech a o tom, jakým způsobem takováhle zajímavá cesta může prospět vztahu matky se synem, který vlastně není kontaktní a dost věcí prostě dělá jiným způsobem, než to řeší třeba děti, které znáte. Takže pokud potřebujete nějakou vzpruhu, případně sami řešíte jaké otázky ohledně lidí s Aspergerovým syndromem, tak vám samozřejmě Císaře ve světě od Lenky Linhartové doporučuji, aspoň k takovému zběžnému prolistování. Je to opravdu hodně zajímavá knížka. A posouváme se ke 2. a 3. knize, jo, vezmeme to rovnou. Obě jsem totiž četla na čtečce, jsou to teda e-booky, a první z nich, kterou vám chci tady představit, tak je Miluju tě, já vím, od Oli, no free username, Zbraně k Běrnátové, určitě všichni znáte, proběhlo to tady internety a tak dále. Jedná se tedy o druhý díl a je to příběh ze stejného prostředí jako navždycky, ale tentokrát je vlastně hlavní hrdinkou kamarádka, hlavní hrdinky z té první knihy, a to znáte, prostě Eva. Eva je dívka, která je tedy z bohaté rodiny a miluje cosplaye a jinak je vlastně ale neviditelná. A zamiluje se do ní nejhezčí kluk z celé školy a ona prostě neví, co si s tím vším má počít, vůbec tomu nechce věřit, pak jsou tam nějaké šarády ohledně jejího původu a zázemí finančního a tak dále. Prostě je to taková jako středoškolská romance, letní, lehká oddechovka, mě to bavilo. Ale není to žádná jako super věc, ze který bych si strašně sedla na zadek. Říkám, pokud hledáte fakt něco lehoučkého na oddech, tak Miluju tě, já vím, samozřejmě po přečtení navždycky, abyste věděli, do jakého prostředí jdete, tak i když ona vlastně může fungovat i samostatně, jenom prostě nebudete znát pozadí všech těch postav a vy spoilujete si, jak to dopadlo s May z toho prvního dílu. Na tohleto musím říct, je úplně super ta barevná čtečka, protože část této knihy je vedená vlastně v chatových rozhovorech, jakoby v nějakém messengeru nebo SMS-kách a tak dále. Zároveň jsou tady QR kódy pro soundtrack. Eva je postava, která je pro mě strašně zajímavá tím, že ona opravdu ke každé zvláštní situaci slyší písničku v hlavě, já to mám úplně stejně. Takže tady v tomhleto místě fakt musím ukázat, je skvělé to barevné rozlišení těch jednotlivých postav v tom chatu. Jako na tohleto je ta barevná čtečka fakt super věc. Druhou knížku, kterou vám tady chci představit, tak ta patří ale do úplně totálně jiného ranku.
A to je Dokonalý soudruh Kim Jong-un. Ano, jedná se o naučnou literaturu, je ta kniha, pokud ji máte v papírové podobě v hardbacku, taky i docela silná, je to na ní vidět. Je to vlastně jakoby životopis Kim Jong-una, ovšem není samozřejmě psaný nikým, kdo by mu byl blízký, protože Severní Korea, že jo? Pokud jste četli například knížky Niny Špitálníkové, tak prostě víte, jak restriktivní režim Severní Korea má. A Kim Jong-un je vlastně následníkem, tedy Kim Jong-ila, a už několik let, tedy byť mu ještě není ani 40 let, tak už vlastně kolem 30 se z něj stal vládce téhleté země, říše, království, málem skoro bych řekla. Tady tuhletu knížku napsala americká novinářka Anna Fifield, která sbírala vlastně střípky od různých lidí, kteří uprchli ze Severní Koreje, kteří tam působili jako novináři, že sledovala Kim Jong-unovi cesty po Evropě. A věděli jste například, že v podstatě všichni členové této rodiny studovali ve Švýcarsku, takže oni mají vlastně formální evropské vzdělání. A je na tom strašně zajímavý sledovat zase trošičku jiný pohled. Samozřejmě ty příšerné podmínky z těch svědectví lidí, kteří z té Koreje uprchli, tak to je pořád stejné, to se nemění, byť to zpracovala jiná novinářka. Díky této knížce se dozvíte zase o trošičku víc a přijde mi to jako takové fajn doplnění znalostí, které jste právě získali třeba díky knihám Niny Špitálníkové nebo Michaela Palina a tak dále. Upřímně, já se na toho Michaela Palina teprve chystám. Zpět k Dokonalému soudruhovi. Kim Jong-un paradoxně není nejstarším synem Kim Jong-ila a přesto se stal následníkem, velkým následníkem. Jakým způsobem tedy studoval, budoval si kult osobnosti, co dělal po nástupu, jakým způsobem jednal s Donaldem Trumpem, prostě všechny tyhle ty věci se tady dozvíte a je to fakt docela mazec místy. Na to, že to je literatura faktu, tak ta knížka je psaná poměrně dobře čtivým stylem a zároveň nezahlcuje množstvím detailů. Takže vlastně říkám, můžu jí doporučit, pokud se o Severní Koreu zajímáte a chtěli byste o tomhletom režimu vědět něco víc. A je konec měsíce. Já zkusím ještě něco honem dočíst. Je asi tak 3. září, což znamená, že konec prázdnin už je pase. A já jedinou věc, kterou jsem stihla dočíst, tak byla bonusová kapitola k Miluj tě, já vím. Což je prostě takový ten kratičký, romantický ňuňu, doplněček, pokud jste dočetli knížku, o které jsem mluvila před minulém příspěvku, tak prostě je k tomu taková bonusová kapitolka, bylo to zajímavý, ale nebylo to nic extra světobornýho, no takže abychom nějak tohleto video rozumně zakončili, tak vám řeknu o knížkách, které mám rozečtené, což znamená, že se můžete těšit třeba, že o nich možná budu mluvit v některém z příštích videí, a zároveň vás taky pozvu na jednu akci, která proběhne teďka v září. No, takže zcela samozřejmě očekávatelně mám rozečtené Půlnoční slunce, kde teda jsem zhruba ve 2/3 a musím říct, že ta knížka je neskutečně nudná. Nicméně jako fanoušek smívání ji určitě dočtu. Potom jsem rozečetla, potřebovala jsem něco takového lehčího, od Karolíny Hošek Příliš vysoká očekávání. Autorku budete znát, pokud sledujete televizi Prima a tak dále. Je to moderátorka. A děvče plus minus podobného roku narození jako já. Tohle to je takový příběh, je to teda fiktivní příběh, ale je to o vyrůstání v 90. letech, takže rozhodně je to lehoučký čtení, je to zábava, ale zatím jsem se moc daleko nedostala, mám tady prostě spoustu jiných rozečtených věcí. No a stále tady mám Paulínyho Spát moři hvězd, kde teda jsem se posunula z té stránky 150, kde jsem skončila o 20 stránek. Ale prostě ve své dočítací mánii přiznávám, že tu knížku chci dočíst, o čemž svědčí i to, že tady mám z knihovny půjčený 2. díl, takže minimálně, než ho budu muset vrátit, tak mám tady nějakých spoustu stránek na dočtení. No a teďka jedna knížka, o které už jsem tady určitě mluvila v některém z předchozích videí, možná více než jednou. A to je Voda mrtvá a živá, což je knížka, kterou jsem ještě nezačala číst, ale určitě budu. A to takže brzy. A to z toho důvodu, že autorka Sophie McIntosh je v této době už v Praze. Už tady nějakou dobu je, bude tady až do konce září.
A pokud vás zaujme, měl by to být dystopický příběh, ta knížka se dokonce dostala do širšího výběru Man Booker Prize v roce 2018, takže to asi nebude úplně špatný. Upřímně v to doufám. Prostě autorku máme tady v Praze a budete jí moct potkat, a to konkrétně 18. září na Koniáši v městské knihovně v Praze, kde bude mít pořad od 14 hodin, takže plus minus tu dobu se tam určitě bude pohybovat. Pokud si tedy knížku přečtete, pořídíte, budete chtít s autorkou pokecat, nechat si knížku podepsat a tak dále, určitě tam ta možnost bude. A nebo případně sledujte Koniáše online, to myslím bude taky, protože plánujeme olbřímý akci, no, v tomto duchu, abyste se teda mohli připojit i z dálky, ale v tom případě to asi nezískáte podpis autorky. No, to je pro tuhle chvíli všechno. Tohleto improvizované video doufám, že se vám aspoň trochu líbilo. Je to pro mě video po strašně dlouhé době a já se teďka vrhnu do konečně čtení těch komiksů, jak jsem slibovala na začátku. Mám strašný zpoždění ve své Goodreads Challenge, kterou jsem si nastavila na nějakých 120 a něco málo kousků a momentálně mám přečteno 51, takže jsem zhruba o 20 kusů, nebo možná ještě víc než 20 kusů jsem pozadu. Takže předpokládám, že letošní challenge úplně tak jako nedávám, a nebo to budu právě dohánět na komiksech. No. A to je ode mě všechno. Like, odběr, takové ty věci znáte. A najdete mě taky na kanálu Městské knihovny v Praze, kde natáčím videa knihy s vykřičníkem. Takže doporučení knihovníků hledejte tam. Mějte se krásně a u dalšího videa zase. Ahoj!